Lukáši, gratulace k tomuhle velkému vítězství. Je to poměrně zajímavý příběh. Ty jako odchovanec Slávie dáš vítězný gol v derby na jejím vlastním hřišti. Navíc dohráváš zápas jako kapitán. Tak jaký jsou teď pocity? Tak pro mě jsou to krásný momenty mojí kariéry. Vlastně derby jsem hrál po druhý v životě. První jsem hrál na Spartě, kde jsme taky dokázali vítězit. A dneska jsem hrál vlastně na Slávii, kde mě vychovali. A dokázal jsem vlastně potrestat z toho trestního kopu, když jsem střelil první branku. Nakonec to byla vítězná. Potom jsem vlastně dohrával jako kapitán. A jsem rád, že mi to trenér svěřil, nebo vlastně, že jsem ten asistent už zvolený. A bylo to příjemný. A byl jsem hrozně rád, že jsem dovedl svůj tým k vítězství. A pro fanoušky si myslím, že je to taky velký zadosti učení, že se tohle derby vyhrálo. Řekni mi, co se dělo před tím tvým gólem, protože tam u toho balonu stáli včetně tebe tři hráči, který ty přímáky umějí zahrávat poměrně dobře. Ty, byl tam Krejda a byl tam Lafy. Tak jak jste se domlouvali a co tam třeba zaznělo? Tak vlastně s Bořkem Dočkalem jsme přinesli míč a David říkal, že to je na něj daleko, jestli to dá Bořek nebo já. Já jsem říkal, Lukáš, já to vemu a dám gól, jsem říkal Davidovi, a David říká v klidu, tak já ti to postavím, oni si budou myslet, že budu střílet já, a hnedka z kroku to tam mázní za mnou a vlastně to takhle hezky vyšlo a i Bořek říkal hnedka s klidu, že když viděli, jak jsem to trefil, tím, jak jsem dal tomu balonu po hlavek, takže už viděli, že to bude gól. Ta euforie pak byla očividně obrovská. Byl to nádherný pocit. Jak se vůbec díváš na to, že jste s Bořkem dneska tenhle ten zápas rozhodli? Pro nás je to určitě super, my jsme šťastní. Bořkovo to bylo první derby, myslím si, že je taky hrozně šťastný, že dal gol, když to bylo tečovaný, ale je důležitý, že se tam do té střely dostal. A pro mě, jak jsem říkal, tak je to obrovský zážitek a pro Slávy je to spíš na zamyšlenou. Bořku, gratulace k tomuhle vítězství. Už jsme s Vašonem řešili, že tenhle zápas to byl v podstatě jeden velký příběh. Já bych tom nehledal příběhy, já bych tom hledal to, že jsme zvládli velice těžký utkání, na který jsme se všichni těšili. A vyhráli jsme ho, myslím si, dneska i v Hledišti, se dá říct, za což určitě chceme poděkovat, protože dneska jsme se necítili jako na normálním zápase venku. Myslím si, že ty síly v Hledišti byly minimálně vyrovnaný a nehledal bych v tom zápas nějaký příběh, hledal bych v tom to, že jsme ten zápas odehráli, si myslím, tak, jak jsme chtěli, a hlavně v druhý půli jsme měli dobrou kontrolu nad tím zápasem, si myslím. Na konci prvního poločasu nás Slávie trošičku zaskočila, měla velice dobrý napadání, to vám očividně dělalo problémy, řešili jste to nějak v poločase v kabině, nebo jak na to vůbec vyzrát? Tak řešili jsme to samozřejmě v poločase, protože jsme viděli, že jakoby sami jim to trošku ulehčujeme tím, že jsme ztráceli tyhle si balony v rozehrávce, což se nám normálně v zápasech nestává, takže v poločase jsme si řekli co a jak, a myslím si, že to bylo celkem vidět, že v té druhé půli už se nám to nestávalo a dokázali jsme ze zadu ty balony vyvážet mnohem, mnohem bezpečněji a líp, takže to si myslím, že bylo jeden z důležitých momentů, že jsme tohle zlepšili v druhé půli a nestráceli jsme tyhle balony. Už jsme řešili, že tohle je tvoje první velký seniorský derby za Spartu, tak jaký jsou teď pocity, jaká je ta euforie po zápase? Pocity jenom ty nejlepší samozřejmě, protože ten zápas byl vítězný, takže na to se pak vždycky hezky vzpomíná, když takhle sledovaný a vypjatý zápas je vítězný navíc na půdě soupeře, což je vždycky ještě o něco cennější, si myslím. Jak jsi viděl ten svůj druhý gól? No, on to asi úplně nebyl můj gól, já jsem tam se snažil hledat někoho před bránou a obránce do toho dal nohu a dal to brankaři do protisměru, takže tam si myslím, že bylo hlavně důležité to, že v těchto z těch fází jsme nenechali už se dostat pod nějaký tlak, že jsme pořád drželi dobře balon a právě z toho potom i vyplynula tato situace, já jsem si vzal balon do vápna a snažil jsem se tam někoho najít a byl z toho spíš vlastní gól, si myslím, než můj. Takovýhle vítězství v takovémhle důležitém zápase je asi velkým, řekněme, takovou velkou motivací a velkým, no, motivací. No, samozřejmě je, když jako já jsem furt před zápasem se snažil na to myslet tak, že tenhle zápas je prostě potřeba zvládnout stejně tak jako některý papírově jednodušší zápasy doma. Je to pořád o třech bodech a potom takovýhle vítězství samozřejmě dodává sebevědomí a těch vzpomínek je z takovýchhle zápasů potom asi víc než z obyčejného ligového zápasu. Na druhou stranu je potřeba to brát tak, že každý zápas, kde bychom ztráceli body, může být rozhodující tuhle sezonu, takže já jsem hlavně rád, že jsme to zvládli výsledkově nehledě na to, s kým jsme hráli. Před zápasem se hodně řešilo to, že situace obou týmů je hodně odlišná, zatímco nám se daří Slávy ne tak úplně. Bylo to vidět na hřišti?
Já si myslím, že to trošku bylo vidět jakoby na tom herním pojetí, že Slávie se snažila tu hru co nejvíc zjednodušit. Nakopávali balony dopředu a snažili se dobrat odražený balony, což asi je v danou chvíli, v dané situaci, v jaký jsou, tak je to asi to nejlepší možné řešení, protože prostě herní sebevědomí asi na to teď nemá, aby se snažili hrát po zemi a někoho přehrávat. Takže si myslím, že odehráli jako celkem slušný zápas tímhle s tím, že to hráli jednoduše a bojovali, co to šlo.